Tak, já vás zdravím, přátelé. Tentokrát z hry War Thunder. Je to moje další z bitev. Tentokrát v battle ratingu 3-3. No a chtěl bych vám ukázat takovou agresivnější hru, protože myslím si, že to není z těch her, která jakoby měla patřit do toho kempení. Snažil jsem se to hrát trošku agresivně, takže to snad ani nebudu komentovat. Pro někoho, kdo hraje War Thunder déle, tak to nebude nic extra, nic zajímavého, ale pro mě, protože jsem začátečník, tak si myslím, že to je docela fajn. Myslím, že se nám to povedlo celému týmu a podívejte se na to. Tady jsem se snažil samozřejmě hned na kap najet, případně blokovat příjezd nepřátelských tanků ke kapu, aby naši mohli blokovat, tak jsem si říkal, vyhodnotím tu situaci a uvidíme. To téčko je fakt svižný, jede to pěkně. Mohla by být trošku rychlejší věž, ale co si přát, že jo, na tomhle BR-ku. Možná jsou i jiný stroje, lepší. Zatím jsem se k ním nedostal. Říkám, jsem začátečník, takže jsem rád, že jedu tak, jak jedu. Jsou to samozřejmě realistiky. Takže jestli teďkon tady někde uvidíme červenýho nepřítele, tak to budeme muset vypnout, to dělá pouze ten přehrávač. Jo, ty střely procházejí perfektně jako. Tady jsem dostal do boku, jsem chytnul hned jak fangle. No ale pak nějak. A posádka se s tím nějak poprala. Tak a teď jsem nevěděl co, jako jo, najet na něj, nenajet, dingnu to, nedingnu to. A říkám, nebudu riskovat, už jsem odhalený, tak jsem čekal na jeho chybu, jakou ten týpek udělá. A samozřejmě tu chybu udělal, otočil věž. Tamhle mi projel. Ale já si ho chytnu na dalším přejezdu. Nemá to depresi, no, ten rusák. To je docela deprese. To je docela deprese, když to nemá depresi. Tak, mi tam zajel. On pak nešťastně couvnul. Tak jsem ho ještě pinknul. A jsem ho ještě označil pro tým. No a říkám si, že tady je něco velkorážného na té pravé straně. Tak jsem se na to jel podívat.
Palučil. Dostal prostě. Dostal to. No a jede se dál. A klasika, no. Kapnout a rašovat. Rašovat spamy. Spavny. Spamy ne, no. Spam z toho pak budeme mít v chatu. No. Tady si to kávečko chudák blbě najel. Tak ho tam to M3 líčko smázlo. Pěkně na horní plát prostě. A je to, je to. Tady jsem se trošku motal jako nudle v bandě. Nevěděl jsem, jestli tady zůstat a hlídat. Ale rozhodl jsem se, že pojedu na to Ačko, případně na přejezdu někoho trefím, nebo mě, nebo někdo mě. Hrál jsem to teda s jedným životem, celou tu hru, celý ten zápas jsem hrál s jedným tankem. Měl jsem obrovský štěstí, že ty stíhači to byli jenom stíhači a neměli bomby, jinak už bych byl dávno mrtvej. Já nevím, jestli ty hráči neměli bombardéry, nebo jsem měl jenom takový štěstí, ale každopádně to bylo štěstí, jo. Tady jsem dost riskoval na tom openu. A jestli říkám co. Tady to nevím, co to dělá ten přehrávač, tady ty bílé šipky, to nevím, jak se to vypne, ale do příště to zjistím. Co je tady to? A když jsem mu ji pustil za jízdy, chudák tady odstřeloval chudáky naše dozad. Takže nakonec si berem zpátky Bčko. No a samozřejmě se půjdeme podívat i na to Ačko. Je to samozřejmě taková obyčejná hra, ale já mám radost, že jsem to hrál s jedným tankem a povedlo se to. Měl jsem z toho radost. Tady jsem viděl, že nás taky někdo kapuje. Ale bohužel, než jsem tam dojel, tak bylo po něm. No, jedem na to Ačko, no. Co se dá dělat? Tak už jsou tady bomby. A mě to hodilo takhle pěkně bokem, že jsem tady krásně viděl na toho pašáka. Sebral mi ho, no, letec. Ale dobře. Tým zapracoval, takže paráda. No, jenže jsem nevěděl, že mám v zádech Shermana, že jo? A já ho slyšel.
Zas to nebyl můj kill, ale kolegové spoluhráči nebyli úplně lamy. Měli přehled v obojišti, takže my s ním pomohli, i když jsem ho nenapípal, jak se říká, ale spoluhráči to viděli. No a to je v podstatě konec bitvy. Už jenom drobný kap a... Je to taková agresivnější hra z mýho pohledu. Nikde jsem zbytečně nestál, nikde jsem nekempil, neodstřeloval jsem nějaký příjezdy. Snažil jsem se prostě rotovat, jezdit a takhle to nějak vypadalo. Tak to víte, no, nízký týry, asi to pro někoho nebude zajímavý. Samozřejmě je to jasný, že to nemusí být zajímavý, ale mně se to líbilo a chtěl jsem se s tím podělit s někým, komu se to třeba líbí, nebo se chce podívat, jak třeba taková hra s téčkem takhle vypadá. Tak jo, takže se mějte moc hezky. Moc krát děkuju, že sledujete můj kanál. A zase v brzké době s dalším videjkem na viděnou. S koncem mapy se loučím i já. Takže se mějte pěkně a bye bye.